Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody z budovatelské strategie Savvy Republic. Aktuálně se nacházíme v prostoru chemičky u rafinérky. Já bych chtěl chemičku zprovoznit, uvidíme, jestli se mi to povede už v dnešní epizodě. Každopádně já si nyní chci dávat takový, můžeme říct, závazky. A to konkrétně, že každý rok bych chtěl začít vyrábět jednu komoditu, kterou aktuálně nakupuji, minimálně jednu. Samozřejmě je to rok 90, šlo to udělat už výrazně dříve, ale nebudu úplně řešit teď nějakou filozofii, kterou tuto hru hraji. Takže aktuálně je to hlavně elektronika, chemikálie, strojírenské součástky, plasty, cement, cihly a elektřina. Takže tenhle ten rok to z 99% budou chemikálie a mohl bych s tím rovnou spojit už i plasty. Ještě samozřejmě jsou tam elektronické součástky, které jsem ale minulý měsíc nenakupoval a tento rok taky ne. Palivo, jsem tam měl zapomenuté jedno auto, které palivo nakupovalo, to už jsem objevil, poslal do depa, vypnul nákup paliva, to znamená, že palivo už nenakupuji. Tak jo, takže jdeme tady k té chemičce, já mám tady chemičku aktuálně postavenou, na výrobu chemikálí potřebuji štěrk, sklad štěrku mám zde skoro plný. Potřebuji dřevo, to bude zde, takže semka si dáme ukládat pouze dřevo, takže tohle si to přepíšeme na 100%, nepřepíšeme to na 100%, to bychom museli zbytek přepsat na nulu, takže tohle si to bude rychlejší, super. No a tady potřebujeme plodiny, ropu to mám plný zásobník zde, no a vodu. Takže já budu muset ještě udělat vodu, abych tady mohl začít vlastně s tou výrobou. Vodu uděláme jednoduše. Já potřebuji vodu kvality 67%, takže já bych mohl udělat někde tady třeba vrt, abych měl dosah na elektřinu. Takže dejme tomu, když dáme studnu, kde to máme zde. Já bych použil buď tuhle stu, nebo můžu tady jednu z těch modovaných, třeba tuhle, je to v celku asi jedno. Tak kvalita vody 80%. Což je ideální, protože to můžu tahnout rovnou do té výroby a potom ještě do úpravny vod a získávat tak vodu i pro pitný režim. Nebo můžu tady v těchto místech, jenom se kouknu, jak se připojuje silnice, nebo je to připojený přes chodník, je tam chodník i silnice. Jsou tam obě varianty, takže spíš takhle přes tu silnici. Voda vlastně, nebo respektive tyhle studny nemusí mít lidi, jo, nejsou tam potřeba lidé, takže já to postavím tady k 5.4, abychom udělali tohle, 5.1, abychom udělali stavbu té silnice. Musím říct, že od doby, co mi tady fungují v té oblasti ty technické služby a jezdí na ty stavby, tak opravdu ta výstavba jde hodně rychle. Jo, jde to tady hodně rychle, ať už jsou to silnice, ať už jsou to různý tady ty stání na vysokozdvižné vozíky a tak dále. Tak, další co, tak tady jsou plodiny. Plodiny já potřebuji 2,6 plodin za rok při maximální produkci, to znamená, to je nějakých, dejme tomu, cirka 800, necelých 900 tun ročně, což, když budu brát políčka 150, tak jsou to, nebo 150%, tak jsou to nějaký 2-3 pole. 2-3 pole, takže já tady v téhle té oblasti udělám speciální vlastně JZD, které bude zásobovat tady tu chemičku. Zase není to nic náročného, nic složitého, to znamená tady jenom odsud vytáhnu silnici semka. Tak abych vytáhl silnici. Tak zase dáme ji postavit, 5-1. No a potom tady budou dvě políčka a budou tady, nebo tři políčka, JZD a distribučka. Já aktuálně, protože chci samozřejmě, abych mohl ty chemikálie začít vyrábět, tak já tady u tohoto, u téhle z té distribuční kanceláře, nastavím tedy ještě tohle, abych i semka mohl začít vyvážet. No a napojím to, naplním to do kolika. Říkali jsme za rok přibližně 800, no to je skoro 100%, že jo. Ale to by bylo při 100%. Já to dám zatím na 50%, uvidíme, jak to bude. Takže to bych měl začít navážet plodiny, potom také potřebuji vozit dřevo. Dřevo mám tady k pilu a tady mám distribuční kancelář, která vozí prkna a vozí i dřevo, takže tu já můžu využít a můžu vlastně přiřadit k téhle distribuční kanceláři
taky tady k tuhle tu nákladní stanici, stopnu hru, protože aby se mi tam něco nepomíchalo, takhle. No a můžu to naplnit klidně do 100%, nebo já dám 90%, aby nejelo pak prázdný auto. A můžeme to úplně v pohodě naplnit. Takže to máme obilí, nebo plodiny, dřevo, štěrk. No a elektřina je v pohodě, je to připojený vlastně tady k téhle té rozvodně, 45 MWh, to znamená za den, denní produkce vydělíme 60, protože den ve hře má 60 hodin, je to takové specifikum, 45 děleno 60 se dostáváme 0,75 MW. To znamená, že tady odsud to bude brát 0,75, ono už je to tady započtený, celkový odhadovaný maximální odběr stejně nebude, jo, ale 0,75 plus takový ten provoz té elektrárny nebo provoz té chemičky, když se koukneme, tak provoz chemičky je, kde to máme, maximální spotřeba 25 MWh, zase když uděláme 25 děleno 60, dostáváme právě přibližně 420 kW ten příkon. No je to přibližně uprostřed, jak jsou ty mráčky, tak pod tím máte právě maximální spotřeba energie za den, ale to je spotřeba ne jenom na tu výrobu, ale spotřeba i pro lidi. Každopádně já tam ale musím dát tuhle stu, protože mám postavenou tuhle. A to je závislý na počtu lidí. Jo, tohle je závislý na počtu lidí, kolik lidí tam máte. Takže ono je v tom započítaný právě i těch 45 MW. Každopádně na výrobu 45 MW plus něco pro lidi, protože tam lidé pracují a celkově je to 1 kW, nebo 1000 kW, což je 1 MW. A to můžeme vidět i dole vlastně vždycky na tom wattmetru, kde je 1 MW. Když se koukneme tady do rafinérky, tak je tu 0,61. To je vlastně maximální spotřeba, kterou ta budova může mít. Jo. Takže všude, tady je to 0,15 třeba, a tak dále. Tady je to kolik? Tady je to 0,05. Jo, takže i podle toho potom můžete třeba sčítat, kolik budete potřebovat, protože má výkon maximálně 1 MW, tak prostě přesto nejde. Naopak u elektrárny to zase ukazuje, kolik je schopna vyrábět. Takže tahle sta dává 17,56, tahle sta dává 0,25 třeba, tahle sta dává 0,60. Co tu máme dál, třeba tahle sta u spalovny, ta je schopná dávat 11 MW, tahle sta je schopná dávat necelých 12 MW. Jo, takže tohle sto je taky občas důležitý trošku vnímat a trošku s tím pracovat. Další, co já tady ještě chci postavit, tak je samozřejmě postavit nádrž na palivo, protože jsou tu, že jo, distribuční kanceláře, tu budou stavební firmy, jsou tu ty vysokozdvižní vozíky. No a je blbost sem to palivo vozit, navážet ho sem z nějaké vzdálenější části. Takže já bych to udělal jednoduše. Já bych tady v tomhle místě, tady mám postavený ještě tenhle ten sklad, sklad palivo areál. No já ho tu mám vlastně připravený, takže ten bych mohl dodělat a mohl bych si tu uskladnit to palivo. Tenhle ten sklad, já když se kouknu, kudy k němu tahnout silnici, takže silnice jde tady ze zhora, takže bychom to mohli udělat. Takhle, budu muset stejně tu trasu tramvajovou křížit, anebo bych se tam pak mohl dostat z téhle strany, ale mě teď jde spíš o to potrubí, protože já budu muset zase tady najít. Nebudu muset, ono vlastně tady ty priority nepoužívám, protože to trošku zlobilo. Jo. Tak, ale samozřejmě potřebuju tohle, že jo. Takže takhle bych to připojil a postavil tuhle tu nádrž. Jakmile budu mít tuhle tu nádrž postavenou, tak potom i sem půjde palivo, mělo by se pak jako rovnoměrně rozprostřít mezi všechny ty budovy. A tady v té budově, v té nádrži, nesmím hlavně zapomenout nastavit vlastně, že tam chci dělat, nebo že tam chci skladovat palivo. Pokud tohle nastavím, tak je to úplně v pohodě, nemusím tady ani žádné priority. Tak, tady mám lidi na stavbě, což je dobrý, ale vezou tam další. To je to, jak jsem říkal, že od doby, kdy tady mám tu stavební firmu, tak opravdu i přes zimu tady ta výstavba šla velice rychle a velice dobře. Kouknu se, jestli tam vezou nějaký plodiny. Tenhle ten by mohl, ne? Jo, takže už tam začínají navážet ty plodiny, což je super. Tady už stojí nemocnice, tak tady je dost, alkohol taky, takže vozíme na hranice a všechno nám to funguje.
Takže, tady tedy začnu stavět tuhle silnici, 5.1 mám, abych mohl postavit to JZD, nevím, jestli tenhle ten rok ještě tam stihnu sklidit. Teď by mě zajímalo, jestli tady můžu koupit vysokozdvižné vozíky, mohl bych. A já tady sválně jsem si udělal dvě ty garáže, protože já zkus tady do toho koupím multikáry. A to z toho důvodu, že tam vlastně budu vozit to obilí, ty plodiny. No a ty plodiny, raz, dva, tři, čtyři, ty plodiny beru tak, že spíš budou vozit na té multikáře, bude to výhodnější. Jo, to znamená, tady budete nakládat, tady budete vykládat. A semka koupím vysokozdvižné vozíky. To je úplně jedno, jestli tenhle ten nebo tenhle ten. Tenhle uveze víc, ale zase jako kolik dřeva, 4 tuny. 4 tuny dřeva, nedokážu říct, jakou má jako vysokozdvižný vozík nosnost, tak koupím tenhle ten mezi 2,5 tuny. No a vysokozdvižný tenhle ten vozík zase pro změnu bude jezdit odsud a bude jezdit sem, takže naložit, vyložit. Tak, já teď sem potřebuju dostat palivo do těch dvou skladů, protože tady zatím nemám postavený tenhle ten sklad paliva, tak to pošlu tady odsud a je potom do budoucna právě, abych nemusel posílat kamiony z druhé strany mapy, tak potom to tady budu posílat, jo, to samý můžu ještě sem dát, taky palivo, super. Takže jo, jde o to, že tady odsud odteče palivo palivovodem a pak ho sem vracím. Tak, paráda, tady mám dokončenou další důležitou silnici, abych mohl začít stavět továrnu na plasty. Tady já udělám, tohle to stejně nebudu potřebovat, to je silnice čistě jenom pro potřeby, jo, pro potřeby výstavby a případně potřeby hasicí. Takhle to tu můžeme udělat. Tak, takže takhle. Paráda. No a rovnou tady tu silnici tedy natáhnu tady plasty, dejme tomu, že tady ještě bude sklad na plasty, ten tady určitě taky někam ještě dáme, to znamená nějaký krytý sklad na plasty, mohl bych použít zase tady třeba nějaký ten základní 175 tun plastů, to už je docela dost velká dávka plastů, ale vůbec to nevadí, takže ten bych dal, ten bych umístil třeba tady takhle. To by šlo. S tím, že zase nákladní stanici můžu semka dát klidně tuhle tu defaultní, protože tam zase neočekávám úplně tak enormní zájem a enormní provoz. A tady si ještě musíme uvědomit, co na tu výrobu plastu budu potřebovat, že jo? Protože oni to nebudou jenom chemikálie, ale ještě to bude ropa. A kouknu se, jestli tam mají potrubí, přípoj má, takže já tady ještě budu muset taky udělat, a proto jsem tady minule stavil tohle, abych tady natáhl takhle vlastně ten ropovod. Takže takhle. Tak. Jo, ale nic jiného není potřeba, takže chemikálie půjdou odsud a sem půjdou plasty, takže to také můžu nechat. Postavím tady ještě, jak jsem říkal, tuhle tu nákladní stanici, postavím tu, která je přímo ve hře. On trošku problém je v tom, že teď si nejsem jistý, jestli bude umožňovat větší provoz aut současně, ale zrovna u továrny na plasty bych v tomhle tom nějaký velký problém neviděl. Tak a tady, jo, takže tady bych to udělal ještě tak, že pro jistotu, ono upřímně, provoz to až tak nespomalí, plastů zase není takové množství, takže si tady umím představit, že bych si semka mohl připojit ještě tohle, tuhle tu křižovatku. Pro případ, že bych to tady chtěl napojit třeba na vlak nebo něco do budoucna a zase využívat tu vysoko, nebo ty vysokozdvižné vozíky, protože zrovna u plastů a chemikálií, vzhledem k tomu, že to nejsou takový kvanta, jo, když se podíváme na tu továrnu na plast, tak ona vyrobí 4,9 tun plastu, což je de facto jeden vysokozdvižný vozík nebo multikára za den. Takže z toho důvodu to nechám takhle, abych si tady udělal tu křižovatku. To samý mám tady, že opět tady budu mít chemikálie, tady to mám vytažený, abych tady případně mohl udělat třeba továrnu na tekuté hnojivo a navážet zase ty chemikálie pomocí těch vysokozdvižných vozíků. Takže jsem si tady udělal tu křižovatku, auta skrz ní úplně v pohodě projedou. No a nemám to tady zamčený na ty vysokozdvižní vozíky. Jenom pro jistotu, často se setkávám s tímhle dotazem, a pokud tu služební cestu, jak já tomu říkám, takovou tu cestu, která je označená pomocí těchhle z těch žlutých šipek, čímkoliv přerušíte,
Například já tady touhle s tou křižovatkou, a nebo to může být i klasická křižovatka, kde se kříží jenom služební cesty, kterou mám tady, tak ve chvíli, kdy dojde k jakémukoliv přerušení, tak se tím vypne ten automatický proud té komodity, toho zboží, a potřebujete už vysokozdvižné vozíky, a nebo třeba multikáry, nebo cokoliv, ale prostě musí to být v rámci vysokozdvižných vozíků. Jo, takže tady se koukneme, tak tady je třeba udělaný i tenhle ten traktor, který může převážet něco po té trase vysokozdvižného vozíku. Když se koukneme třeba na západní, tak tady jsou taky vysokozdvižné vozíky, jo, který taky můžou něco vozit. Takže pouze vysokozdvižný vozík. Když stavíte, tak potom se to staví vlastně průběžně, nebo dejme tomu, že postavíte jeden úsek, potom můžete přidat druhý skrz, to vlastně jedou dál. Tady mám připojený ty sklady vysokozdvižných vozíků nebo ty garáže silnicí, a to zejména kvůli tomu, abych tam dostal palivo. Elektřinu mají, takže je to v pohodě. Tak, takže tady tohle to stavím, jo. Takže to všechno jede, já se kouknu, kde se nám pohybují třeba ty vysokozdvižní vozíky nebo ty multikáry, co jsme koupili, jestli jedou, anebo jestli zůstali viset na hranicích. Protože, abych řekl pravdu, tak v reálném módu, kde tady jedou, už jedou. V reálném módu, kde nelze, nebo kde musí vlastně jezdit vozidla z hranic, tak jsem ještě vysokozdvižné vozíky a multikáry nepoužíval, ale teď už vidím, jak to je, že je to úplně v pohodě, že přijedou krásně z hranic. Tak, tady já pokročím v tomhle tom, to znamená smažu tohle, tam byly vlastně ty dvě pole, která jsem odstranil, a udělám tady z tohohle kruháče vlastně silnici, kterou bych tady mohl mimo úrovňově křížit. Dostat to tady zase trošku vejš, i když asi jo, udělám tady nadjezd nad touhle tou zemědělskou cestou, no a tady bych udělal vlastně kruháč, kterým ten obchvat tady vlastně odsud stahnu až semka, a tady bude to další město. Takže já to tady začnu trošku vrstvit, ještě se podívám, tam nepojedou tramvaje, takže nemusím být tak vysoko, stačí, když budu trošku níž. Jo, protože, jak říkám, tramvaje tam jezdit nebudou, takže se klidně můžeme podívat tady, stačí úplně něco takovýhleho, jo, jaký jsou tady výškový tedy, 128, takže nějakých 9-10 metrů, úplně bohatě bude stačit, možná by šlo i míň, tady to mám vysoký, ale vysoký je to tady zejména kvůli tramvajím, kvůli tomu, že pod tím jsou vlastně trojaleje, lampy, tak aby to nevypadalo úplně tak nějak jako děsivě. Tak, takže tohle. A zapneme si tedy měření. Takže aktuálně jsme na nějakých 73. Já tady udělám ještě jednu věc. Tohle si šoupnu na stranu. Tady si vezmu chodník. Udělám teda tohle. Tady můžu udělat tohle. Je to jenom jako taková zábrana, aby se mi to tam pak nenasypalo vizuálně na tu silnici. Tak a tady, takže do nějakých 83. 83 si myslím, že by mohlo stačit takhle. Tak, zarovnat. Takže tady to srovnáme teď do stejné výšky. Takže 83, 83. Já zkusím natáhnout most, abych právě se podíval jenom, jak to vypadá. Jo, tam ještě problém trošku bude tady v tom vedení. Co tady je ta elektřina? Existující stavbou, no, tam právě asi bude jedině tu elektřinu tady dát pod zem, protože s tím tam asi bude trošku problém. Zkusím jiný most, on každý ten most má trošku jinak. Tak, tenhle ten bych sem dostal. Já ho sem jenom umístit, já neříkám, že tam tenhle bude, jenom se chci podívat, jo, vidíte, tady mi jde vlastně, ta elektřina jde do toho mostu, do té mostovny, to znamená, že to ještě trošku to zvýším, takže zase si jenom, až proběhne autosave, zapnu tohle, tak, paráda, a jdeme zvyšovat, takže já to zvýším třeba na nějakých 85 metrů, tak, zase od středu, tak to tu trošku srovnáme, paráda, držím shift, přetáhnu vedle, takže ono se mi to srovná tady stejně, tak, teď zkusím zase natáhnout most, třeba už bude tenhle ten. Ono tam tomu můžou samozřejmě vadit i ty chodníky a tak dále. Mně teď jde jenom opravdu o to, jak to bude vypadat.
nakonec. No, to vyšlo blbě přímo do toho pilíře, ale dráty už jsou pod mostem. Super. Takže tohle to odstraním. Odstraním ty chodníky, které tam dělají právě, můžou dělat neplechu v tom, že tam pak nejdou dát ty pilíře a zkusím tam dát tu silnici, ten most. Tak, zase každý most je trošku jiný. Takže uvidíme, jestli se mi tam vůbec povede. Asi by bylo možná fakt nejlepší dát to tady pod zem. Udělat tady k kabel. Tak ještě potřebuji udělat dva mosty vedle sebe, že jo? Pokud to bude, má být obchvat. Pokud to má být obchvat, tak by to chtělo udělat ještě dva mosty vedle sebe. To znamená, že to ještě musím rozšířit. Tak. A já tady už můžu zkusit, ne, ještě mi to nedovolí, potom vlastně využít tu přistávací dráhu, kterou srovnám ten terén zase výrazně, ale potřebuji sem nejdřív nějak dostat ten most, protože od toho mostu já jsem pak schopný se chytit. Takže takhle, tady, no naskoč tam. Ten to vypadá na jeden. Ale neudělám vedle druhej, ani tady neudělám druhej. Takže to chce tady k trošku, jak to tu uděláme, ještě trošku posunu. Takhle. No nic, prostě udělám tu elektřinu, tady dám ji pod zem. Dám ji pod zem, odkud ona jde odsud, takže odsud tam natáhnu kabel. Myslím si, že to nebude žádný velký problém, ani to nebude tak zase šíleně dlouho trvat. Navíc, když tohle to odříznu, tak nevypnu nic extrémně důležitého. Takže tady sice tohle to tu nevypadá úplně špatně, tohle to vedení, ale já když tam dám kabel, tak se mi tu daleko lépe povede udělat ten most. Takže s tím počkám, až tohle se dokončí, vrátím se semka. Tak, tady vidíte, vysokozdvižné vozíky už navážejí dřevo, a vedle multikáry navážejí tedy plodiny. No, takže takhle to jezdí klasicky, prostě se tam teď mě jenom zajímá, jestli ho pustí, nepustí, takže projíždí skrz sebe, což není úplně vizuálně nejlepší, jo, ale také to tam navezou a vidíte, že tady už mám teda plodiny, mám tady ropu, mám tady štěrk, mám tady ke dřevo, no a už jenom tu vodu. Takže tady jsem úplně zapomněl na to, že tady buduju ten vodovod, takže takhle. Úpravnu vody, to je další budova, kterou bych se mohl dát, že jo, protože samozřejmě na úpravnu vody já potřebuji chemikálie a tady bych mohl tím dostávat pitnou vodu pro lidi a zvýšit tu efektivitu práce, zejména tady. Ona je požadovaná kvalita vody 67%, ale oni jsou schopni brát vlastně i tu kvalitu vyšší, jo, takže já bych rovnou mohl klidně tu vodu hnát přes úpravnu, tady odsud. Udělat tady klidně úpravnu někde v dosahu téhle té zastávky. Takže klidně tady z druhé strany, tady by mohla být klidně úpravna vody. Semka přitáhnout tu vodu tady z toho vrtu, také pod silnicí. Udělat úpravnu a tady z té úpravny vlastně potom zásobovat tyhle si okolní továrny, ať už na výrobu nebo pro pití. Takže uděláme úpravnu vody, úpravna vody, kterou postavíme. Co tady postavíme? To se vypadá jak. No, to je zbytečně zase velký, ne? Kolik to má? No, by tam měla podle mě stačit úplně bohatě. To se vypadá jak? Ne. Mě by to úplně bohatě měla stačit tahle ta malá. Tak a postavím to tady. To je zase budova, kam moc lidí jakoby nebude jezdit, protože se tam víceméně, co se tam bude vozit? No, maximálně se tam budou vozit ty chemikálie, protože nic jiného tam vozit nemusím. Bohužel to nemá dopravní přístup, nebo ten služební přístup, to znamená, že ty chemikálie tam musím navážet normálně autama, přímo do toho nemůžu tam k tomu postavit nebo připojit někde sklad. Takže to by bylo tohle. Za to bych určitě dal rezervoár, který budu potřebovat a tady bych tahnul vodu odsud sem.
protože tohle to nepotřebuje lidi, jede to furt, nezávisle na tom, jestli tam jsou nebo nejsou lidi, tak já potom mezi tu studnu, ten vrt a úpravnu nedávám rezervoár. Rezervoár dávám jenom do místa, kde když je hodně lidí, tak se může plnit. Když potom najednou nemám pracovníky, není produkce, tak tu vodu můžou odebírat z toho rezervoáru. Ale tady vlastně, když udělám tohle na přímou linku, tak se to, nebo napřímo jako přímý potrubí, tak on se to nikdy nezastaví, když teda nevypadne elektřina. A to, když by vypadla elektřina, tak protože je to napojený na tuhle tu rozvodnu, která je napojená na tu elektrárnu, na kterou bude napojená i ta úpravna, tak by to vlastně stejně nic nefungovalo. Jo, takže z toho důvodu já tady nebudu mezi to dávat rezervoár. Problém s elektřinou, jo, jsou tam nějaký, ale to jsou různý takový ty větrné elektrárny, které postupně budu přidávat. Takže jediný, co tam dám, je pumpa. Takže pumpu tu můžeme umístit kamkoliv, klidně třeba semka, takhle můžu umístit pumpu. A dám tam jenom prašný chodník, což úplně bohatě stačí. Tak, 5, 2, 3. No a potrubí, tahle ta studna je schopná dodávat 70 kubíků, takže já si myslím, o, tam můžu dát tady to největší a je to. Tak, a musím to teda udělat tak, že půjdu odsuď. Ne, to udělám ještě jinak, proč odsuď? Budu odsuď. Odsuď. A budu to tahnout vlastně pod silnicí. A ono to pak samozřejmě bude chtít udělat ještě kanalizaci, že jo? Protože to je další věc, kterou tam musím mít. Jakmile budu mít zdroj vody, tak budu muset mít i kanalizaci. Takže tady udělám tohle. Tak, paráda. A tady zase se vrátím zpátky pod silnici a pod tou silnicí pokračuju a tady to takhle udělám do té úpravny vody. Takže tady tam budu dostávat takhle vodu. Super. Tak. Pošlem tam takhle nějaký lidičky, i když lidiček mám dost tady u sebe. Aktuálně tedy koukneme, jestli už tady, kde jsme to chtěli stavět, tady, jestli už zmizelo, ne, vypadá to, že už to bylo zbouraný, ještě tady odvážej suť, takže ještě kovový odpad, tady jeden z nich musí odvést, předpokládám, že ho tam teď taky někdo jede naložit, možná tady ta Tatra, takže tady jde pro ten kovový odpad, kovový šrot, no a já můžu tedy začít stavět, takže ten to naloží. Jo, a já můžu postavit kabel, tady stačí 0,50, úplně bohatě. Tak, tady jenom budu muset křižovat ten ropovod, nebo palivovod, co tu mám natažený. Tak, moment, jsem to přejel, to znamená, že já jdu sem a sem. Takhle to tady udělám. Takhle, paráda, že já se 5, 2, 5, 3. Na tuhle tu stavbu pošlu ještě dokonce i tohle. Takhle. A jeřáby tam taky můžu poslat, taky by tam měli mít hrát určitou roli. Tak, takže to počkám tady, až to budou stavět. No ale mezi tím já už bych tam mohl zkusit, jestli tam dostanu ty tunely. Teda tunely, ty mosty. A mohl bych to dát níž, ať to nemám tak vysoký. Ten nemám takový převýšení, protože tím, že teď vlastně už tam nemám ty dráty, tak bych to mohl vrátit opravdu na nějakých těch 82 třeba, to by mohlo stačit. Tak srovnáme to do roviny tady. Zase přes shift přejedu na druhou stranu. Jenom trošku teď nemám tam ten most, teda ten most, ten chodník, ale to vůbec nevadí, takže tady 82. To tady uděláme. Tak, ono tady nezasypalo. Uvědomil jsem si to včas, že tam nemám ten chodník. Tak, paráda. Takže tady necháme mosty. No a já bych to tady začal teď trošku vlastně vyhlazovat ten terén. A zkusím, jestli mi to tam dovolí udělat tohle. Takhle, jo. Zbourat, bourat, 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 tak.
Tak, tím si to vlastně vyhladím takovou poměrně dlouhou trasu. Tady jenom může být možná skok toho mostu, ale nevypadá to, že by tam měl být. No a můžu tady tedy natáhnout silnici. Takže silnice odsud půjde takhle. A tady půjde vlastně vedle druhá. No a udělat teď už jenom tady k vjezd a výjezd, což tady bude docela blbý, protože tu není moc místa na to vůbec to jako připojit. Jo, u toho kruháče. A nebo tu udělat jednosměrky. Udělat tak jako jednosměrku a druhou jednosměrku. Stáhnout to tady do jednoho pruhu. To by možná mohlo jít. Udělat tu vlastně něco takovýhleho, kde to mám. Tady. Jo, vlastně udělat jenom jeden nájezd a sjezd. Což by mohlo taky fungovat. On tu zase tak extrémní provoz asi nebude. Takže udělat silnici tedy natáhnout. Vypnout F4, ať se mi to tam také nechytá. Tak, akorát, že si myslím, že tady jsem moc... Tady odsud to udělám. Takhle. A pak takhle a tady odsud, ale... Tady by to bylo ještě takhle zatočený. Já to udělám ještě trošku jinak. Vypnu F4. To znamená, že mi to dovolí tady ty silnice dát trošku blíž k sobě. Takže bych je dal úplně také jako nejblíž k sobě, co mi ta hra dovolí. Jestli mě to tady nechytalo, by to bylo úplně ideál. Takhle. A udělat... Zapnout F4 teď. A udělat to vlastně... Udělat to takhle. To je blbost. To je blbost, to je blbý, to je blbý. To je tak, když dopředu nepočítám s tím, že tam bude, že tam budu dělat ten obchvat, tak potom to také dopadá. Takže tady ještě tohle to trošku udělat jinak. Já udělám jednu věc. Já tady odsud stahnu tedy takhle ty výjezdy. A se tam překrývají. No je to opravdu malý prostor tady, jo. Ještě by to šlo udělat takhle. To je taky blbý, protože tady se budou vlastně křižovat tyhle ty dva sjezdy. No já to musím chytit tady odsuď. A tady odsuď. Prostě takhle. A teď. A teď tady chytnou ty dvě silnice, takže já to udělám zase přes tu F4, proč ne? Takhle a takhle. No a k tomu sem. Tak s tím, že tady vlastně ten směr musí být naopak. No a potom ještě bych tam vlastně udělal. Co bych tam ještě udělal? No, potom bych vlastně... Ne, já mám špatnou silnici. Potom bych tady udělal ještě tohle a tohle. No, takhle to tu bude muset být, no. Nevypadá to vůbec pěkně. Ale já to tady asi jinak... Tady tohle to mi přijde, že bych mohl ještě zkusit udělat trošku jinak. Ano. No, takhle. Super. Jo, teď si myslím, že to vypadá líp. Sice tady tyhle ty zlomy jsou taky takový neúplně příjemný, ale řekl bych, že to vypadá líp. Každopádně, já tady mám co stavět. Tady tohle začnu stavět, abych mohl vlastně ten obchvat protáhnout dál.
Super, takže tohle to jede, co tady, jak jsme na tom v této oblasti, tady se taky staví všechno potřebný, naváží se sem, tady máme 190 tun, tady máme 54 tun, tady je tedy všechno, takže už jenom vodu, no a vyřešit splašky, ty bychom mohli vyřešit jak, tady jsem poměrně zrovna dost hluboko, což není úplně ideální, abych tady, kdybych tam měl nějaký switch, že bych ho využil, mám tady jeden. Takže tady jsem poměrně hluboko. Otázku, jestli sem dát úpravnu odpadních vod a hnát to přes tu úpravnu. A nebo jestli to rovnou vypouštět do té řeky, ale asi bych to vzal přes tu úpravnu. Zase úpravna by měla být někde v dosahu lidí, nebo tam můžu potom lidi převážet. Ono, až tady postavím ještě i další paneláky, tak sem budu pomocí těch tramvají vozit ještě daleko víc lidí, než vozím aktuálně, jo. Takže to pak taky samozřejmě bude o něčem jiném. Tady já můžu smazat tenhle ten chodník, ať mi to tu nestraší, zbytečně ať tu nemám ten přechod, protože už lidé můžou chodit tudy, nemůžou chodit tudy, takže tohle to všechno stavíme. Tady chodí lidé, kde tam můžu i to zapnout, aby tam lidé chodili z té zastávky automaticky, ale není to úplně asi zrovna to nejdůležitější v tuhle chvíli. Ve chvíli, kdy stejně ještě tady nemám vlastně dořešenou tu vodu a nemám dořešený ten odpad. Tady udělám jenom to, že pod tímhle s tím chytnu ten asfaltový čtverec a těmi tam skrz to neroste ta tráva, skrz ten mod. Takhle, to vypadá hned líp. Tak tady udělám to samý. Jo, to je trošku nevýhoda těchhle z těch modovaných nákladních stanic, že vlastně skrz prorůstá tráva, no. A jde jenom o nějakou vizuální věc, nejde o nic, co by mi ovliv na nějakou funkci. To samý tady pod tímhle s tím já dělám většinou štěrk pod tím skladem, přece jenom aby to taky jako vypadalo, že tam ten štěrk je, takže to uděláme třeba takhle. Super, to by mohlo být. Tady to máme, tady je i kolej, kdybych sem chtěl náhodou to dřevo vozit po železnici, což aktuálně úplně není zase taky na programu dne. Tak, odpadky, ty by tady měly být v pohodě, jo, tady už mám i dostupný popelnice pro další budovy. Tady jenom koukám, že tady mají plný kontejner, takže by to tam chtělo poslat nějaké popelářské vozidlo pro to. Takže já si semka koupím popeláře, abych měl k dispozici. Tak, co tam koupíme? No, koupíme tam. Tak tam pošlem tady rázku. Tady mám ty dvě cisterny, jak jsem říkal, že prodávali nebo nakupovali to palivo, že jsem je vlastně objevil, takže jsem se zatím píchnul jenom do depa. Určitě potom časem na něco využiju. Na co je můžu využít, případně třeba tady na převoz toho bitumenu. Další, co v tomhle areálu určitě bude, budou distribuční kanceláře. Já bych tady postavil rád několik distribučních kanceláří, ať už třeba zrovna distribuce bitumenu, distribuce chemikálí, distribuce plastů, distribuce třeba těch tekutého hnojiva. Takže postavit tady distribuční kanceláře, přemýšlím, jak to udělat, jestli to udělat někde jako takový, řekněme, hnízdo distribučních kanceláří, oplotit, udělat tam prostě někde opravdu velkou skupinu a odsud by vyjížděla všechna ta vozidla, anebo jestli si to jako vždycky zkusit našroubovat někam takhle přímo k té továrně menší tu distribuční kancelář. Pokud bych dělal tu větší, tak by to chtělo určitě vyřešit hlavně dopravní situaci, aby se mi to pak zase neucpalo někde. Jo. Takže tam bych určitě volil potom, třeba bych to udělal tady, tady by to třeba mohlo být a jak se mi tam vejdou, když bych používal, dejme tomu třeba tyhle ty 16-kový, no, nebo co tu máme od Robse, tady k 8, jsou poměrně velký, nebo potom já rád používám třeba i tyhle ty, tady si myslím, že tyhle ty 16-kový, takže ty by se jich sem pár vešlo, no, není to úplně ideální varianta, ale zatím nevyrábím, nemám postavený sklad, nemám tady všechny potřebné zdrojové suroviny, takže zatím to ještě tak moc nechvátá. No a tady ta výstavba, i když se to nezdá, tak docela jde slušně, rychle. Tady já mám teda 4 vysokozdvižné vozíky, palivo tady máme. Tady mám 4 multikáry, palivo tady máme. Tady mám připravený popelnice, ropa, jak jsme na tom s ropou. Ropa nějaká je, tady je sklad ropy plnej.
tady k jedem, ale palivo, palivo, proč je tady problém, jo, problém bude tady právě s tím, že tady nebude hotový ještě ten kabel, takže já nemůžu v tuhle chvíli, to znamená, tomu musím dát vysokou prioritu, protože mám vyplej palivovod, nejde elektřina, no a tady, aby mi za chvilku nedošlo palivo v téhle se nádrži, to znamená, že já opravdu teď potřebuju primárně tady k dodělat ten palivovod. Co tam musíme navést? Štěrk. Pojďte nám navést štěrk. Jedna sklápěčka. Tak, ten jde kam? Továrna na plasty, tenhle sem pojede továrna na plast. Takže už to tam všechno jede k továrně na plast. Tady, co by ještě šlo udělat, tohle to případně by šlo třeba připojit spíš tady takhle. Jo, a tím pádem ten obchvat tady mohl být udělaný trošku dál. Ale i tak si myslím, že to je v pohodě. Tak, tady jenom koukám, že mám problém v křižovatce. Jak to? Takhle to musí být, ne? Jo. Tak teď už by to mělo jezdit. A ty, co jsou mimo, tak by měli stát. Ty, co jsou na kruháči, tak jedou. Jo, paráda. Takže vyřešený. Zase to ulehčí plynulost toho kruháče. Tak semka to všechno tady najíždí, tady už děláme i tuhle tu trubku, tuhle ten vodovod, jak už jsem říkal, tady odsud automaticky vyhledávají, takže teď tady v té oblasti mám několik staveb, no a oni automaticky na ty stavby najíždějí, tady vždycky je poměrně dost lidí, chce to tady ještě i policejní hlídku, protože tady mám pár případů, kam nepřišli policajti. Za chvilku tady budu mít plný ten interní sklad paliva, takže se výroba na chvilku zastaví, ale není to nic hroznýho. Jakmile tady totiž dodělám to vedení, ten drát, ten kabel, tak by se to mělo otevřít. Já si to tady jenom píchnu, aby mě to upozornilo, abych se potom mohl podívat, jestli opravdu už začalo to palivo vytékat, jestli ten problém byl opravdu v tomhle tom. A já věřím, že ano, že to tak bude. Takže tady všude hnojí, sejou, takže už růst 150%, oni tam potom předpokládám dají ještě jednu vrstvu tekutého hnojiva, nebo jednu část tekutého hnojiva, 3,1,7, takže plný, 1600, tady máme 1300, takže je to dobrý, tady máme kolik paliva, tady je teda plodin 2500, a tady ještě něco odvážíme, tady ještě 1200, super, takže se to ještě všechno odváží. Tady je 196, ale to mi taky na nějakou dobu stačí a ono než tu továrnu zahájím, tak to bude chvilku trvat. Ale mám dokončený tady tu silnici, což je super, protože já tady můžu udělat právě ty dvě pole, takže dám tady velká pole a dám je takhle. Takže tady by bylo jedno. Hned vedle bude druhý, koukám, že silnice už je krátká, takže ještě to chce delší silnici. Tak, takže já dám to další také naproti zatím. Takhle. Tak. No a tady bych postavil JZD, takže nemusí to být úplně nějaký velký, můžu klidně dát malý JZD. Do malého se vejde kolik strojů? 6 strojů, 3. Jo, nepotřebuju tady dělat nějaký ohromný. Opravdu tohle to bude sloužit čistě jenom pro potřeby chemičky. Jo, pro nic jiného. Takže já když to udělám takhle dál, abych tam mohl vlastně připojit, ale ono nemá, tohle to nemá přípoj na tekutý hnojivo. To malý nemá přípoj na tekutý hnojivo. A to není úplně ideální. Tak dáme střední. To je na kolik strojů střední? Na 12. Je škoda, že to nemá přípoj na tekutý hnojivo. Že jo, tam budu muset to tekutý hnojivo navážet. Jo, abych, já doufám, že ho budu moc využít. Jo, to jo. Jo, to má jakoby 35 tun vnitřní nádrž, což by mohlo v určitých situacích možná taky vystačit. Zkusíme, zase uvidíme, vyzkouším, otestuju, dám ho také dál, abych tam mohl případně ty sklady připojit. Jel bych tu asi jenom na tekutý hnojivo, na nic jiného. Protože nemusím mít úplně 150%, já teda 200%, kalkuloval jsem na 150%, 150% to je nějakých 300x1,5, to je 450 a já tady jsem spočítal, že potřebuji přibližně necelých 900 za rok, že? Takže dvě políčka,
odvést do té chemičky a je to v pohodě. Další políčka, které tady budou vznikat, tak zase můžu použít potom někde na další nějaké chemické části. Jinak s plodinama, když se podívám ještě na minulý rok, kolik těch plodin jsem získal. Minulý rok produkce plodiny 31 414 tun. No a když dám minulý rok spotřeba, takže produkce plodin 31 tisíc a spotřeba 31 540, takže de facto co vyrobím, to okamžitě spotřebuju a když zvýším tu výrobu nebo tu produkci, tak bych teoreticky mohl klidně ještě i zvýšit tu spotřebu těch plodin. Hlavně v továrnách, jako je třeba lihovár, tam si myslím, že loni nebo v minulém roce lihovár poměrně dlouho stál, protože tam nebylo splněno to, že bych tam měl v průběhu celého roku právě ty plodiny. Ale můžu, uvidím, když mi pak tady něco bude zbývat, tak to klidně můžu i použít. Tak, tady já si jenom udělám ještě tohle z toho všude, protože se tu začíná právě stávat, že si dávají přednost také těm vozidlům, která výjíždějí z těch různých továren a z různých budov. Takže tady bych to udělal takhle. Tak, tohle si to budeme muset udělat jinak, ručně. Takže dva hlavní a čtyři hlavní, jo. Tak, a můžeme dál. Rovně. Tak a tady ještě budujeme rovně. Takhle, tam můžeme dát značky, že jo, aby zase ten provoz byl plynulejší. Tady přivez poměrně hodně lidí zase, kde je nějaká další tramvaj, aby jsme se koukli, kolik lidí veze. 55 lidí, jo, to je v pohodě. Já se jenom kouknu tady 165, 165, 165, 224. 14 362 lidí, 629 lidí, kteří nemají kde bydlet, bydlí u rodičů, takže furt, když někdo umře, někdo se odstěhuje, někdo zdrhne, emigruje, tak je to v pohodě, furt má kdo to místo zabrat, takže by mi jako, i když mi tady třeba bude trošku ubývat počet lidí, tak to může být způsobeno právě tím, že lidé utekli nebo umřeli, emigrovali, ale počet pracovníků by se měl stále držet někde kolem těch 9300, což je pro mě to důležitý. Já taky se budu muset trošku zaměřit na vysokoškoláky, mám jich aktuálně 30%, což není tolik a už jsem vypnul i výzkumy ve všech univerzitách, to znamená, že by tam mělo snad i chodit víc těch studentů. Ono jde i o to, že aktuálně mám všude nastaveno 80 nebo 75%, což taky není úplně to nejideálnější, tady vidíte, že by v tuhle chvíli klidně mohlo být i víc studentů, ale krásně to doženem. No a určitě by se potom hodilo postavit třeba někde i nějakou třeba univerzitu, internáty, uvidíme. Každopádně ode mě je to pro dnešek všechno. Já jsem tedy dneska zprovoznil ty vysokozdvižné vozíky a ty multikáry. Příště už doufám, že zahájím výrobu v chemičce, což by bylo super. No a taky budu plánovat a stavět další části. Mějte se pěkně, ať se daří. Ode mě pro dnešek všechno a ahoj. Děkuji všem za shlédnutí mého videa, děkuji vám za komentáře, lajky, sdílení, jmenovitě potom děkuji všem členům kategorie Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry, Otakar, Frankenberger, Tankastik 777, Farmář Lukáš a Pavel Černil. Díky!